jsme v bývalém areálu plynárny Užín. Tady se nacházel kryt CO. Stojíme u bunkru vystaveném za studené války. Tady izolační cihla, která byla vyráběna za komunistického režimu. Proto z toho to usuzuji právě, že tenhle kryt nebyl dělán Němci a pak dále přestaven. Nacházíme se u vstupu do krytu a jdeme se podívat dovnitř. Schodiště. Sytneme se na křižovatce, jedna směřuje do bunkru, druhá rozděluje první vstup a druhý vstup. Chodba s oknama. Tady vstup po pravé straně. Staré rozvody elektřiny. Můžeme ještě... Takže vzduchoventilace, zajištění vzduchu, můžeme vidět trubky, které rozváděly zřejmě vzduch po celém krytu. Rozdělovací chodba. Tamhle chodba, která pokračovala dál do bunkru a tamhle chodba, která směřovala směrem dolů do bunkru. Nacházíme se na schodišti, který směřuje do spodních pater, ale bohužel časem už se zatopilo. Zde je nouzový východ. Můžete vidět, že tady je takovýto žebřík. Tím se vylezlo nahoru a byl se venku. Bunkr měl klasické zařízení, jako třeba postele, místnost, kde se odpočívalo. A samozřejmě tu museli dbát na hygienu, takže i koupelna. Jdeme k dalšímu nouzovému východu. Cestou míjíme místnost, kde byla vzduchoventilace, kde zavřel vlastně, aby se tu dalo vydat a čistit patriční vzduch. Postupem času bohužel už byla vyrabována a jsme tu u dalšího východu. Tady další kousek, to výduchy byly hodně, ale hodně atypický, protože takové velké výduchy prostě se nedělaly.